Jak se mluví na Kypru? Turecky. No, mně to přijde hrozně zvláštní. A řecky. Turecky a řecky, správně. Tak jo, a Kypr nám představí střední odborná škola služeb Olomouc pomocí antické báje. A já už bych je poprosila, aby přišli na pódium. Žákyně a žáci střední odborné školy služeb SRO v Olomouci vám předvedou krátký exkurs do života bohyně Afrodity. Bohyně krásy a lásky, která si za své sídlo vybrala ostrov Kypr. Formou živých obrazů vám ukážeme něco málo z jejího soukromého života. Ve druhé části vystoupení vám připomeneme dobu bouřlivého středověku, do níž nesmazatelně otiskli svou stopu křižáci. Nepropadejte panice a zděšení. Budete svědky zázračného zrození. Vnadné, krásné a atraktivní ženy Afrodita vyloupla se z mořské pěny. Hebký vlas, oko jiskrné, něžná jako růže. Jediným gestem svede každičkého muže. Leč za muže Hefajston přisouzený byl. Bůh ohně, kulhavec, bez jiskry, jí se nelíbil. Afrodita však ví si i tentokrát rady. Milenec potěší a ocení její vnady. Pohledná tvář, tělo samý sval, posilování ho baví. Bůh války Ares mnoho času s Afroditou tráví. Hermes, ochránce cest a poutníků, světoběžník známý, zapůsobí rovněž na srdce této nenasytné dámy. A nakonec Poseidon, bůh moří a vod. Jeho dvoření a poklony přijdou rovněž vhod. I bohům čas zábavy končí, pozlátko se oprýská a doma pak hlasitě kupa dětí vříská. Pleny, hračky, kašičky a kruhy pod očima, to jsou plody vášnivých nocí, na něž se nezapomíná. Afrodita teď již jen kolem plotny křepčí, však v mysli rotují i vzpomínky hezčí. S družkami, jak kdysi vesele skotačila, tančila, smála se, víno pila.
a míru byly vystřídány neklidem. Ostrov ocitl se ve válečném víru. Křižáci založili vlastní stát a pevně vše drží v ruce. V jejich čele stojí Richard Lví srdce. Děkujeme Střední odborné škole služeb za prezentaci Kypru. Připadala jsem si, jako kdybych tam před těmi x lety byla. Krásné. Nikčo,